Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle bude sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Lukas, ty máš tam ty zetka, protože jsi zis Legacy. A dobrý, to je super, no. Ne, protože jeho gameplay je z... To je zakrozer! To je zakrozer pro kokoty! Bčko! Jako to? Nemej, trepo, dvorko. Jdou to nebo ne? Jo. Flashu, save by na flash! Maka z midu, ale nejde v mid. Tak piču, jo. Ale mid, piču mid. Tak jedno, aspoň, no. Piča jsem měl kliknout. Yeah! Yeah! Incident. Je tam nějak flash, no ale a flash ne tebe. Mravo, máš flash? Myslím, že nemám. Dostal stan, ono mě nedala. Pasá pencova. Oni nás slyšeli, mravo. Dotáčka, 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 full, full ačka, full ačka. To je ten playboosa. Vágat, je to vrebl. Gun here. Máš shot? Čekejte, rajte čas. To si děláš pič, já se slabá mrtka. Tak co to je teda, co tady děláš, Persi? Mid! Kamo! Persi, co jsi tam vyráběl, ty kurva? Odda! Ticho, ticho! Má flash, má flash, má flash! Ticho, ticho, já mám taky, ne, nechoď tam! Tady je! Jsi vulnerable! Vyňu do piče, má toho Spectre, vole, minus 40 ještě. Počkej, ona tě zabila Spectrem, když byla ve stonu. Co tam, tam jedu? To dáš ke mně? Na, kurva. Bečko, stěna, vole. Vyletěl, vyletěl. Ze piče. Vyletěl, vyletěl! Ty kokot, B! Vyletěl spod toho na mapě, no. A nevadí. To máš držku. Ano, jak to mám popsat, vole. To je ten nádherný spot. Dík, brava. Bo dobré, vy. Kamo, je... Ty seš čurák, musela. Musel CZ, ty pičo, kámo. Kamu to bylo dobrá, to mu flashovat. Ty vole, tak rád, já jsem jim měl poflashla, víš to ti. Nic nevidím, pak Persi dropne zeď, vole, Mucin dropne zeď, ty pičo, co dál ještě. Tady má to flash, no když to mám brát to flash. Kurva. Pojď ho. Odrazil. Zase si za svou flash, ty piče. A jak tam Bčko, no. To je Bčko asi, no. Nejdu Bčko. Flashni mi, flashni mi. Karim Derviš. To mám na medu. A pičí. No jako jsou tam piče už u mojich dveří. Kenvej! Dobře, já to oblím, ty otač, kokte. Ty piče, mrusk. Normálně, že mrusk. Peťo, neutíkej, pomoz mi. No, to je posraná. Flashnu tě. Adam. Ty vole, ty vole. 120, ty jsi pikl, ty kokote. Adam musel na píku. Já jsem neměl angle. Adam musel na píku opět. Ben, ty zajebeš píkni token way a flashni to a pak tam čupíš vrahu, kámo. Nulově, jebaná. Já jsem řekl flashni to, já jsem neřekl píkni to. Já jsem omlal moc. On podá ještě na B. Jsem s vám. To jsem přesně, já s vám kde. Já ho prostě musím se naučit, jo, já jsem někde hrál. Guzman Dembele. Jo, doslova můžu být všude, ty piče. Ne. A jo, on nemrá oba.
30 seconds left. Mám ultu, ale jako... A! Já jsem se drbal, ty piče. Já jsem se drbal. Ten na kamere zachycený byl, protože já to dělám exkluzivní content na mravencu. Já taky, no. Rakla Vítek. Pokej ne, buď se co umím, pokej co umím. Dík ty pičo, ten rupme roc. Předáčkem. Proč utekl ty kokote? Hlám jedno ty smrde. Já nevím. Já tam asi dojdu do toho pokoje. Ty pičo, mě napiš to. Ty pičo. Spike planted. Já jsem takhle jíště. Jako oni to zrobili docela. Jaká jsou v píči, vole. Já nedám ani kill, vole, jaká. Papni to. A tady já tam bude. Ara, už je pušel, to začít jíba na mě. A bohužel no, tak prostě hraju 4v2 a budou to hrát jak takhle. Jak to hrajou, kávo. Jdeme ten nejvíc, proplač, a? On the fuck, jde ten No, to je prostě, come on. Oni jako hrajou default, nebo jako, já nevím. Já jsem to dostal krekal. Posledně se nikou. Máš kopaná vipo do piče. Je to bečko, by the way. Ne, jdou 3A, 2B, proč já nevím, asi si spletli vole trošku vole strany. A baby ten to tohle. Ty kundo! B nebo co? A to je Artefona. Halo, B? Je to B nejspíš, no? Pojďka někoho na medu, tak se poseru, piče. Je, jako nikdo není. Že? Že co? On je asi hevnu. Last player standing. Ale jak se tam jako dostal? Vole. Já nevím, no, doslova mají maj celou mapu, vole. Jasně, že jo, ale... Pojďte si na naši master. Takže stream sniper, dobře. Jsem rád, že jsi strašný borec. Jako Arthur, podle mě stream sniper, no. Ježiš, nehraj to lepo. Ne, jen doslova ty kundy, s tím snapujou nebo piče, zase je najdu zmrdy. Cutting their vision. Ty koko, ty to bude enemy, nebo tvůj? Enemy. Public enemy. Dobrý, já valkuj. Valkuj! Insane, valkuj. Nechcánky! Mrzám tě. Tak to fakt opadá, vole. můžu jít přes mid do Bčka. Lacofona, lacofona, lacofona! Dobře, jsem vám zbraň, kámo, už to nikdy neberu. Minus 70 slova. Ty pičo. Insane. Mám jenu, že jo? Ještě, ještě. Ale bravso. Musíte, tak ty jsi mě ale dobře to tady zoprdel. Jako já jsem byl vlevo, já jsem neviděl, minus 80. To ještě já jsem místo dismissu klikl hiiii, omyle. To nevím, oni tady kempila, že Angle, kámo, ve 5 stacku. Bčko, vola. B. Ne. M, jako Marie. No, se ukažte, vole, bratři Grimova. Ne, musí ho vlastně s nebo, takže to jedno. Já. Počkej, co? Spike planted. Last player standing. Sorry. Arthur, ty kurvo. Já jde nebo. Defni! Ty pičo, to je. Co děláš, že tam není? Get the fuck out, pičo. Get the fuck out! Klutch. Já mám flash do piče. Tak, volkuj. Už kol zprava. Já vím. Mám si hráč, to je spawn. Je tam boosta. Já vím, já jsem za tebou, já nemůžu. No snikně prostě. Půjdu vám z medu, kámo, dva se. Je tady, kámo, to extrém piče. Close, close. One enemy remaining. Kde bylo?
Pane bože, co to je za trosky, ty pičo, toto vole. Tancová jen sám. Give me a corpse. Ne, na pičo. A kurva, ačko? Kulačko, pičo, to je. Teďka už to nebude ačko, kurva. To se děláš piču, 120 kámo! To dělá na spawnu. To je vtip, co je to? Spike planted. Arte, ne sniper. Ultimate kámo. Tak já jsem nula! Party zpátky mrančo. On je na spa... Oni jsou všichni na spawnu. Prostě jim je sova ulti odsaď a Viper ho tady drží, kamo. Trosky fana piče. Počkej, Peťa, co tady děl? Viděl jsem v tom tom, kamo? Tady byl, vole. Já se tam vrátím, že jo? Rostl, prostě B, to si děláš piče. A šel někdo jako B? No. Tam pása. Jo, dole tam je ta lifru. Oh. Spike planted. No nebyl. Tam mraso tu. Mraso máš všechno, vole. Mraso, teďka je tvoje. Kolem do ultiny flash a jet, vole. Ala. Zadně mrtvá. Jdeš tak, kraj, čurák. To je to sa otvíračky. Mám, vole, stanov mocina. Dobrý, já jsem prdám. Aha, to nebyl náš bombot. Já to mrtám. Nepušuj, nepušuj! Kámo, to je incident za incidentem tohle. Pravečík. Easy, zrobeno! Zrobeno! To je pičeme to, kámo, tak tady to okno, teď se jim lahru, kámo. A ještě taky dokument z Valovaj. To bys bych dělal, ale já. Takže stream sniper vše. Eko kobra, do píče. Eko kobra, eko CZ, vole. Já si nechci slabý zmrt, vole. Jo, jo. Já nech se prostě opytal, no. To na to řekneš. Tam bude, kámo. Daj, tam bude jeden. Flashu. Tak to byl worst flash, protože to byl kemucin. Baby a Benzo, jede. Na do píči, tohle dělá to všechno. Nooo. Až mě spam. No máte dobrý stůl, jenom takhle, to mám dělat. Dobrý píčo, jde se točit rašamba, vole. Halo, pobytě? A pojďte, pojďte, pojďte. To je pěťa, kámo. Ještě něco, vole, chlapci. Funnel heaven. Záda. Mocina, já tě zabil, legit, ty píče, já se nezahraju. Aha, on tady je... Wait, what? Aha, heaven. Píče, jak to funguje, ta mapa. Na heavenu. Záda out. Jeden záda, dva heaven. Jsou tam dva. To byl flash na něj? Jo. One enemy remaining. Flash na vrnu. Joru, fake, jaký? A, halo, auto! Ne, nemůžu dát záda, jsem tady mám, posrala. Baby a Benzo, vole. To musí čekat. Tak jak chceš zrobit combo, že jo, vole? Je tam, utíká, utíká, utíká. Backside, back, kamo, mravo, do piče. Mravo, to je combo. Kde, píčo? Tady je, kamo. To je běží Jirka, to piče. Jo, já jsem udělal životní fight, tak jsem klidně. Má nemá nic, ta sova. Tata, flowers. Pit, a tata.
Ale zabíj ho, mám nula tu slabý kofot. Ty pičo, ale last player standing. No, bu. Peplej, peplej. Tak, co mám udělat, pičo? I'm back. Ty pičo. Sisi Maria. Pičo, ty slabý žijde, jak se možná nezabít, jako dostal jsem dělal kamera přesně, kde je. Ne, jako dostal jsem měl tři hápka, ty kripla. Dobre, zde, ale Neon vola. A jde to flash, no. Dole, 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 moc na tebe. Já se stanu, moc na tebe. Normálně, stan na ty, tak tě vyjeme, tyko. Oba záda, oba záda. Já to se nevidím po tu raketu spíčenou. Ne, mráče. Kamo nic nerob hlavně. Mrav má flash, mrav má flash. Teď si to dostáš na prkola. Oho, no, očuji, dobrý. Mám ještě flashy to pak sám. Nekoukej se, nekoukej se, mám flashy, flashy to, flashy to. Flashy, flashy. No to refuse za. One enemy remaining. Kde to refuse? On to hold on, ne? Dobrý, ještě má Ravana zborat. Ještě nepoplo ten stun, že? Ale na to jsem nadával. Takže tam bladva vola. Jen ty jsi zabil, jo, jako? Jako Kobra, Adam. A to záda. Koukej tady, jak to tady mám připravený, ty vole, připušta. Kurva, potřebuji frak. Ale něčeli pokoté. To jsou prostě dva cringeáci za boxem. Ty pičo. Je tam mucina? Já mám jenom konflik, je tady zbraň někde. Kamo, tam růze byl. Ona tam ještě rostná, jako, a to jsou tam mají dva vandale. On je v zádech. Dobrý. Teďka se díle, já mucina. Dva, pičo link. Ještě buď to. Ty mě nemůže vidět! Pičo. Tvoje náš hero je docela slabý. Já ultu a můžem rozbíhat, ale musím si spajkovat. To tady vzít ten aort, jo? Ultim. Do piče. Je tady? Spadek tam. Je tady. Kamo mucin! Kamo lupa, ten tady ničemu nechám to. Nic si, vole, nezabránil tomu, když skapal ty kokota, drž piču. Kamo mr... Já nevím. Jako Kobra. Ale můžeš mě přestat. Já pokaždé co jdu na světa dostanu modrý flash do hluby. Tak půl, kledi si došku. Adam. Welcome to my world. Já mám vola, ha? Flash up do mě! Tak jsem bad vola, ha? Ej, počakuj, moc, ne, počakuj! Neeee, to nevyšlo! Mami, pičo, mami! Záda! Kama je už ale... Pičo, záda! Kurva, mravenčer, kde tam je? Husbende! Já jsem tam teď... Já jsem se teď přišel, kde tam tvoj brat! Volá mi bratr, pičo! Byl tam tvoje raklo bratr moci, ne? Tak dnes mi dopíjí já mě. Ona nás je lav, main carry je to? Jsem tady. Volá bratra, než mu volá zpátky, tak je user busy. Já nevím, proč nedržíte hubu, když klaču. Sere mě to, mohl jsem to vyhrát. Tak to je akce toto, ale. Dej ten hub! Pal. Tomo, nemaj tušení, nemaj. Pojďte žumpou, pojďte žumpou. Jo, tam všichni žumpou, no. Dobrá, mraz. Mravenec je kokot, no. Tomo, už jde. Tomo, už jde. Mám bus. Ne, další. Pomoc. Aaaa, žumpa! Žumpa CZ. Brrra! Ty pičo, pomoc, vole, honí mě banda Svetor. Já nevím vůbec, co mám dělat. Schopte se. Dobrý, já ho mám, Artur, vypem, vole. Jestli... Já mám full flash. Já taky. Zrobeno, CZ, vole. A můj bratr je taky dobře. No jak začneš to side, takzvaně. Let's
Double play, double play, smrt. Tak týpek zrobil play storočá, ty koko teď. On je... Zára jeden. Jak může být tady? Zaskýdeme, zaskýdeme. Já jsem ani nevěděl, že tam je spot. Bravo! Dobrý, v klidu to vyhraje, máme baj. Nemáme, já mám mála jako kot. Aha, tak on je psycho, vole. Já jsem psycho Michal. Nice. Může jít back, ona ultla baka. Tak jo, heal někdo. Je ten smrt tu tady, kamo. Tak jsou tam, vole. Jsem tady, balci, jsem tady. Tam je, dostala lůznu z kolana. Tam taky. Nem lůznu, vyna to. Ticho. You will not kill my allies. Tam akce. Zrovna tam, prostě. My bychom Bčko, my takujeme Bčko, musíš jim mít flank. Cutting through. Oni už to stahujou. Ok, běžím zpátky. Tak on je čeká, on je čeká. Aha, tak nestahujou, no. Tak on už někdo tam je, ale prostě. Tady to je clear. Tady je jedna na heavenu, tady je druhá, už tam je jedna asi. No, to je prostě klasek, no. Tohle byla v kundě, jako. Aha, my jsme šli dva dozad. Musíš snad kut. Heaven out. Tečka má jedna. Úplně, vole. Já to budu bacovat po setu. Máš tam. Takové, já to držím. Last player standing. Já vím, Ráš, to jsi škrpil prostě. Jo. Můžu se jim otevřít brachovi, vole. Pašu. Až konec. Ještě, bejt. Já jsem inko, já jsem inko. Nepušujte ani, čekaj, spawn, nepušujte. Pašu, pašu, pašu. Vy jste hangry, kámo. Poprava. Spawn. No jebte to, nechte je tam, však. Hrajem def do piči. Ok, lepší. Dobra, ranou A. Já už jsem měl skoro. A overheal. No, good lord, jako koram, nezdechně to. Já to chodil, perse. Jako buzdím tě jenom, patách, vole. Já jdu přes med. Pojď tady, pane radši. Nice, jeden side. Nehrát hravence, Dikan, nehrát hravence, nehrát hravence. Je tady, no. Ticho. Vrahu. Pašku. Nice, to pič. Zrovna celá zarba, můžu mi pořád zaklat v dosi. Na bedu jsme to vyrobili. Kluci z Moravy to tady byli. Já se omlouvám. Mraz, tak v klidu. Incident. One enemy remaining. Dobrý, to je ty fale, já. Ta tam je opíči už, vole. Team ace. A, GG. Attackers win. Krásná hra. Právě dostane pár kouka. Pět duelistů, ale get the fuck out. Pět duelistů.